Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dneska podíváme na absurdní drama, na Samuela Beckita a taky na jeho asi nejznámější dílo Čekání na Godota. Takže nejdřív klasicky nějaké stručné informace o autorovi. Samuel Beckett se narodil v roce 1906 a zemřel, myslím, 1989. Pocházel z Irska, z nějakého městečka poblíž Dublinu. Ale zajímavé u něj je, že on větší část života strávil ve Francii tak k tomu se ještě vrátíme. A v mnoha ohledech to byl naprosto typický spisovatel, nebo obecně umělec. Byl to v podstatě misantrop, to znamená, že neměl moc rád lidi. A celý život se potýkal s alkoholismem, s depresemi. Měl dost zvláštní vztah s vlastní matkou. A jak to tak chodí v souvislosti s tím, tak měl i řadu románků s celkem slavnými ženami. Na druhou stranu měl zase výborné vzdělání, jak to platí pro většinu umělců, a udělal celou řadu statečných rozhodnutí. Jo, za války pracoval, stejně jako Albert Kami v odboji. No a když jim na to gestapo přišlo, tak spolu se svou manželkou Suzanne tak relativně dobrodružně uprchli na jejich Francie, kde pak vlastně do konce války inkognito se skrývali a pracovali na poli a tak podobně. No a po válce pracoval Beckett pro Červený kříž v Normandii jako překladatel a když získal v roce 1969 Nobelovu cenu za literaturu, tak údajně tu finanční odměnu věnoval chudým. Takže měl hodně, hodně zajímavý život. No a byl samozřejmě velice, velice literárně činný. psal eseje, prózy, taky básně se pokoušel psát, ale ničím z toho se nějak zvlášť neproslavil a jeho zdaleka nejzajímavějším a nejslavnějším dílem je právě Čekání na Godota. Ta knižka vznikla v roce 1952, i když začal na ní myslím pracovat dřív. A zajímavé je, jak už to chodí, tak tohle své veleslavné dílo napsalo vlastně jenom mimochodem. Jako oddechovku při práci na jednom svém románu a ani to nechtěl publikovat. A to pak zase zařídila až manželka Zuzana, k tomu se ještě vrátíme. Mochem to hezký příběh, protože s manželkou se potkali takže spolu hráli s míšnou čtyřhru v tenise. No ale ještě než se teda budeme podrobně věnovat Godotovi, tak bychom si měli ujasnit, co to vlastně je to absurdní drama. Já s tímhle termínem, tedy v originále anglickém the Theater of the Absurd, tak přišel v roce 1960 literární vědec Martin Eslin a zahrnul pod něj řadu autorů dramat, kteří tvořili v 50. letech. třeba Eugena Joneska, asi znáte plešatou zpěvačku třeba, anebo právě Samuela Beketa. A z pozdějších autorů musíme samozřejmě zmínit Václava Havla, že? Mimochodem, Havlovi jednu svou hru Bekit věnoval. A když jsem skákal dopředu, můžeme skočit i dozadu, protože prvky absurdního dramatu najdeme třeba i u autorů předválečných. Jo? napadá mě třeba Polák, Vitkaci. Od toho bych rozhodně vám doporučoval si něco přečíst. To je taky absurdita na druhou, jeho hry. Tak. A celkově není snadné takhle rozsáhlý žánr nějak definovat. Jo? A jakákoliv definice samozřejmě nejde aplikovat univerzálně, protože absurdní drama, ten termín používám, když mluvíme o celé řadě autorů z celého světa, jo? z Maďarska, z Anglie, z Francie, z Čech i ze Slovenska. Ale takže obecně v podstatě se dá říct, že jsou to hry, které nějakým způsobem odhalují nebo poukazují na márnost naší existence a dělají to prostřednictvím. Především absurdních dialogů postav. Nebo třeba opakování situací v těch hrách. Jo, jako se vždycky nakonec ultimátně zopakuje osud jednoho každého člověka, že všichni končíme nakonec stejně. No a absurdní drama taky většinou, ale ne vždycky, kombinuje prvky humoru, většinou černého, s prvky tragiky nebo dokonce hororu či hrůzy. Tady bych měl třeba ještě zmínit v souvislosti s tou kombinací černého humoru a tragiky dalšího dramatika, dalšího tvůrce absurdních dramat, jménem Tom Stoppard, protože on je sice spíš se považuje za anglického, tuším autora, ale je to původem Čech. Tak. A někdo by taky mohl říct, že absurdní drama útočí na nějaké ty pohodlné jistoty lidí s nějakými ortodoxními politickými nebo náboženskými hodnotami. Takhle to, myslím, částečně definoval i autor té eseje Uh, the Theater of the Absurd uh, Martin Eslin, ale to už je podle mě trošku moc velké zobecnění. Jo? Ale samozřejmě něco na tom je. No a pokud sledujete tenhle kanál pravidelně, nebo se obecně zajímáte o literaturu a viděli jste oba díly o Alberu Kamisovi, ať už o cizincovi, nebo potom ten dialog, co jsem měl s Michalem na Skypeu, tak asi tušíte, že zásadním zdrojem absurdního dramatu byla ta zmiňovaná Kamisova esej Mýtus o Sisyfovi. My skoro můžeme říct, že Godot je vlastně její umělecké stvárnění. Ale opět k tomu se ještě dostaneme. Takže teda teď už se pojďme říct něco o samotné hře Čekání na Godota. Jo, no, samozřejmě ten termín Čekání na Godota opět se vlastně stal součástí paměti kultury. Takže tohle používají lidi, kteří třeba tu knížku ani nečetli. Ale obecně, že Čekání na Godota znamená, že čekáte na něco, čeho se nejspíš nedočkáte. No ale o čem tedy ta hra je? Vlastně o ničem. Jo, já vždycky říkám, že nemá smysl říkat děj knížek, ale tady to platí doslova. slova. Jeden kritik napsal slavnou větu, že, cituju, čekání na Godota je hra, ve které se nic nestane. Dvakrát. Konec citace. Jo, v podstatě tady máme dvě postavy důležité, tuláky jménem Estragon a Vladimir, a ty spolu mluví na jakési venkovské cestě, kde čekají na jakéhosi Godota, o kterém nevíme nic víc, než to, že by měl přijít ale ku podivu nikdy nepřijde. No, objevují se tam další postavy. Vlastně za zmínku stojí akorát jen chlapík jménem Pozo, nebo Poco, nevím, jak se to má číst, a jeho otrok Laky. No a ta hra má dva akty, které v podstatě začínají i končí stejně. Jo, proto říkal ten kritik, že se v té hře nic nestane dvakrát. Máme ty dva akty. Na konci obou aktů říká ten Estragon, půjdeme? A Vladimír, ano, pojďme. No ale pokud to vidíte na divadle, tak zjistíte, že oni nikam nejdou a furt čekají pokud to čtete, tak tam máte tu scénickou poznámku Zůstávají stát. Jo. Takže v celé téhle hře vlastně ty dvě hlavní postavy čekají, vyplňují ten čas, snaží všemi možnými způsoby zabít čas, zkrátit si to čekání negodota, které trvá my nevíme jak dlouho, možná dva dny, možná 20 let. A ve výsledku zkrátka dojdou k tomu, že se neposunou ani o centimetr dál, než byli na začátku. Teďka samozřejmě jsou spousty možností, jak si tohle dílo vyložit. Uh, interpreti někteří se velice rádi přiklání na tu stranu, že kdo je Godot? Samozřejmě to jméno Godot v sobě skrývá slovo God, God, g -O -D, že je anglický bůh. Takže je velice lákavá ta představa, že oni se nějak snaží nalézt Boha. Tohle Beckett velice, velice důsledně zamítal. Nicméně Beckett on odmítal jakékoliv výklady a hercům třeba při zkouškách té hry odmítal cokoliv vysvětlovat. A dokonce jim je zakazoval hrát divadlo, jo? jakkoliv se přetvařovat, že jak to herci mají ve zvyku, to se musí přetvařovat na divadle. Ale on jim říkal, že prostě mají sami říkat ten text, tak jako by ho říkali v normálním životě. Jo? Samozřejmě proto čekání na Godota je pro každý herecký ansám celkem výzva, protože je hrozně těžké tu hru hrát. Já když už jsem zmiňoval ten očividný výklad, ten náš příliš jednoduchý, jo, že God, Godot jako Bůh, tak tady ještě samozřejmě třeba i pro německé čtenáře se nabízí další výklad. Protože když si vezmete toto slovo, tady hoďte na obrazovku, a rozdělíme ho na dvě části, jako God a Tot, tak vám to dává v Němčině slova Bůh a smrt, nebo mrtvý. Takže tady se samozřejmě nabízí ten přeslavný, že je ničeho citát že Bůh je mrtvý. Ale opět, tohle jsou výklady, které asi nevím, jestli nutné nějak, nějakým věnovat víc času. Protože já osobně si myslím, že tahle hra je především jakoby past na interpreta. Stejně jako třeba utažení šroubu od Henryho Jamesa, jestli si tu knížku četli. Uh, ale jak jsem zmínil, pokud teda přistoupíme na tu hru a budeme se pokusit nalézt nějakou interpretaci, tak já bych se snažil nacházet východisko v tom, že se jedná o literální adaptaci Kamisova mýtu o Sisyfovi. Takže proč? Já už nebudu znova procházet mýtu o Sisyfovi, protože mu na potítku s Michalem věnujeme dohromady asi hodinu. Ale připomenu jenom stručně, že Kamy v něm konstatuje, že žijeme v nějaké paradoxní situaci. Totiž, že se neustále snažíme najít nějaký smysl života, což ovšem dost kontrastuje s tím, že naše životy zkrátka žádný smysl nemají. Stejně jako celý nekonečný vesmír, očividně nejspíš nemá žádný smysl. No a Kami navrhuje, ale následně i zavrhuje, různá řešení, jak z toho ven. A Vladimír se Stragonem vlastně všechna kam jeho řešení procházejí a zkouší jedno po druhém. Stejně jako to dělá Kami v mýtu o Takže čím začíná Kami mít o Sisyfovi? Nejdřív navrhuje sebevraždu. A co dělají Vladimír se Stragonem, že? V jednu chvíli navrhne, tuším, že Vladimír, tak se oběsíme, ne? A Estragon řekne, tak dobře. Samozřejmě to neudělají, protože oni nikdy nic neudělají, ale zvažují sebevraždu. Dále mluví Kami o nějakém rozptýlení, ať už jídlem nebo sexuální rozptýlení, nebo jakékoliv užívání si života. On tam tuší mluví Kami o Donu Juanovi, jako ukázce takového člověka, který se pokusil najít východisko z absurdity právě v rozptýlení. A opět tohle zkoušejí i Vladimír se Stregonem. Další, co navrhuje Kami, je vlastně zapření, nebo filozofická sebevražda. Jo, to znamená nalézt útěchu v křesťanství nebo v jakémkoliv náboženství, ve víře v posmrtný život. A opět Didi i Gogo, že se pokouší o nějaké teologické úvahy. No hlavně Vladimír, on ten estragon není zas takový myslitel. No, dále navrhuje Kamy, aby jsme se stali nějakým umělcem a snažili se vytvářet aspoň ideu nějakého smyslu, že napodobení nějakého smyslu proto Vladimír zkouší zpívat. Dále navrhuje Kamy že se můžeme stát dobyvatelem nebo politikem. on uvádí Kami tuším toho konkistadora, nebo jak se to čte, že je toho španělského dobyvatele Ameriky. A tady už přiznávám, je to trošku přitažené za vlasy, ale my můžeme toho dobyvatele spatřovat v tom pozovi a v jeho otrokovi Lakim. protože ten vztah mezi těmi dvěma postavami evidentně je vztah mezi dobyvatelem a někým, koho on si koho on dobil, že koho získal násilím. Že, protože víte, že ten poco toho Lukyho si vlastně tahá na provaze, na smyčce, kterou má kolem krku zavěšenou. A mimochodem Lakyho monolog jediný vlastně taky legendární, k tomu se ještě vrátíme. No ale v čem nachází nakonec kam je východisko z té situace? V absurdním člověkovi. Je no, tedy v člověku, který si přizná, že jeho život nedává smysl, ale přesto najde sílu v tom pokračovat. Stejně jako Sisyfos pokračuje v tom svém údělu a neustále tlačí ten kámen do kopce, který mu pak večer vždycky z toho kopce si jde zpátky. No a tady v jedné scéně říká Estragon. Já se omlouvám, já to mám k dispozici jenom v angličtině, takže samozřejmě tady nemám s sebou český překlad. Takže Estragon říká, I can't go on like this. A Vladimír, that's what you think. Jo? Takže já už nemůžu pokračovat. A no to si jenom myslíš. Jo? Takže přesně oni dělají to, co navrhuje Kami. Oni si uvědomí, že to, co dělají, nemá smysl, ale přesto Pokračují. A mimochodem, Kamis s Beckettem se znali? Jo? Žili v Paříži ve stejné době, chodili do stejných hospod, za války oba pracovali v odboji. Ale i kdyby se neznali, tak to je jedno. Jo? Oni žili ve stejné době a ve stejné atmosféře. Zkrátka, historie se vždycky promítá do literatury. To je jedno z hlavních poselství, to je hrozný slovo, které se snažím na potítku nějak z jako sdělit. No ale každopádně poenta je, že když si tu knihu přečtete sami, nebo si pustíte adaptaci. Na YouTube jsou i dokonce filmová adaptace, ale i divadelní. A mimochodem existuje i verze, ve které stvární čekání na tam Morčata. Schválně si zkuste vygooglovat Waiting for Godot in Winnipegs. No, ale když si to přečtete sami, tak zjistíte, že vlastně není potřeba to interpretovat. A stačí se prostě užívat jenom absurditu toho, co se na té scéně děje. Respektive spíš, co se na té scéně neděje. No a... Čekání na Godota, věřte, nevěřte, je nejhranější drama 20. století. To je myšleno jako nejhranější drama, které bylo napsané ve 20. století. Celkově myslím, nejhranější kupec Benátský od Shakespearea, a nejsem si jistý. No a tak bych chtěl říct něco o jeho osudu té hry. Tohle už je samozřejmě jenom zajímavost, nepotřebujete to vidět k maturitě a ani to nemá žádnou velkou hodnotu literárně jednou, ale stejně vám to řeknu. No. Takže už jsem zmínil, že Beckett Godota původně ani nezamýšlel publikovat. No ale jeho manželka, Suzanne, tak ona s rukopisem obcházela nakladatelství a malá avantgardní divadla. No a nakonec to vzal jeden ředitel krachujícího pařížského divadla. To bylo maličké divadlo, bylo tam jenom asi 200 míst na sezení. A jméno toho divadla nedokážu vyslovit, to už je dneska jedno. Ale on ho vzal jednak proto, že neměli v souboru holky a v téhle hře se žádné nevyskytují, takže to pro ně bylo ideální. A zároveň tu hru ten ředitel divadla přijal proto, že už se chystal zkrachovat. Tak si řekl, nebo to řekl Beckettovi přímo, že když už teda to divadlo musí zauřít, tak aspoň udělá pořádné halo a se takhle kontroverzní hru. No a taky se hráli a, a diváci byli zmatení a nevěděli, co si mají myslet. Na jedné straně ta snobská strana publika tu hru zcela odmítala. A v životopise Beckettovi najdeme spoustu fak jako legračních vzpomínek, jo, že při jednom představení v Paříži se pokusili diváci tu hru násilím ukončit. Při londýnské premiéře pak někdo z publika zakřičel: Kvůli tomuhle jsme ztratili kolonie. No a když pak Estragon žádal Vladimíra o provaz, na kterém se může oběsit, tak někdo zavolal z publika: Tak už mu dej konečně ten provaz, ať se něco stane. A při americké premiéře byl publikum něco civilizovanější a prostě jen o přestávce odešlo z divadla. No a tam v Americe šlo taky o to, že oni nezvládli marketing a promovali to jako hilarious comedy. Což teda Godot rozhodně není. No a zároveň byla ta hra většinou vyprodaná. Protože diváci byli zmatení a nevěděli, co si o tom mají myslet, ale dál na to chodili. A stejně i tak i literární kritika byla taková rozpolcená. Protože obecně se dá říct, že řada kritiků jako viděla, že v adaptaci Beckettovy hry došlo k nějaké mimořádné události literární, ale nevěděli se s tím rady. A já si myslím, že Godot se stal hitem nejspíš právě ani ne kvůli literárním kvalitám, které samozřejmě má. Ale hlavně proto, že se o něm pořád mluvilo, jak v dobrém, tak ve zlém. Jo? A vzpomeňte, jak to píše Oscar Wilde v obrazu Doriana Graye. Greje, že na světě je pouze jediná věc horší, než když se o člověku moc mluví, a sice když se o něm nemluví vůbec. Že? No každopádně, v jednom starším videu, nebo možná v podcastu, už jsem si pamatuju, že jsem zmiňoval absurditu toho, že třeba avantgarda bylo umění, které bylo původně antielitářské, bylo proti elitám a bylo mířené na prosté lidi. Ale přesto dneska už avantgardu vnímáme jako nějaké snobské umění, že? Umění pro umění. Umění, kterému rozumí jenom pár desítek profesorů a normální člověk si z toho nic nevezme. No a to tady už dneska tak trošku platí o absurdním dramatu. Jo? Třeba u Václava Havla já pořád někde slyším, že psal hry pro intelektuály, které normálnímu člověku nic neřeknou. Jo, jak já nesnáším spojení normální člověk. a to je jedno. Ale každopádně to je ten paradox dějin. A tak teda, co se stalo s Beckettovým Godotem? No, poslyšte příběh, který se odehrál roku 1957 v San Francisku. V instituci jménem San Quentin, což byla věznice s maximální ostrahou, nebo možná dodnes je, No a v tom roce 57 tam poprvé po 40 letech mělo dojít k tomu, že divadelníci se hrají pro vězně vystoupení. No a ti herci se vybrali právě čekání na Godota. Dané, hoď tam obrázek ze San Quentin, kde hrají Godota pro asi 1500 vězňů. A teď tam hoď zase nějaký jiný obrázek, ať může Karolina utéct. No, ty herci si to samozřejmě opět vybrali Godota, částečně proto, že tam nejsou žádné ženské postavy protože jako oni hráli pro 15 vězňů a představte si, kdyby se před nimi objevila ženská, tak by asi reálně hrozila nějaká vězeňská vzpoura. No a co je taky zajímavé, tak režisér vystoupil před tím představením a řekl publiku, řekl těm vězňům, to, co teďka uvidíte a uslyšíte, je jako jazz. Prostě poslouchejte a vezměte si z toho cokoliv chcete. No a ta hra měla u vězňů neuvěřitelný úspěch. První vlastně publikum, které skutečně dokázalo ocenit čekání na Godota, byli vězni. Zločinci a ne žádní lehcí zločinci, protože byli vlastně v nejtěžším vězení. No a co následovalo, tak třeba ta hra se stala strašně populární mezi amatérskými vězeňskými divadelními soubory a jako proč, jak si to vyložit, že první, kdo skutečně docenil Godota, byli zločinci. No asi můžeme říct, že v první řadě vězni věděli, co skutečně znamená čekat a především čekat na něco, čeho se nejspíš nikdy nedočkáte. A když už jsem mluvil o Kamisovi, tak zároveň ty vězni měli zkušenost lidí, kteří se do velké míry museli stát s Kamisovými absurdními lidmi. Museli přijmout absurditu a bezvýchodnost své existence. Protože přece jenom asi jinak vnímáte absurditu své existence, když třeba jako na dosmrti čekáte ve vězení a jinak vnímáte absurditu své existence, když se můžete rozptýlit věcmi, jako jsou drahá auta a zaměstnání a rodina když oni samozřejmě neměli. No a ještě teda zpátky k tomu, proč tohle nedokázal docenit to vzdělané dobové publikum. Jo, teďka si vezměte, tahle hra se nehrála v nějakých jo, jako velkých divadlech. To se hrálo spíš na menších scénách, avantgardních scénách, kde to publikum jako očekávalo, že tam nebude jenom Shakespeare nebo jenom Molière, ale věděli, že se tam bude experimentovat. A přesto ani tohle publikum uh, Beketa nepřijalo. No proč? Ta hra je strašně zavádějící, a především pro vzdělané diváky. Třeba v tom, že Beckett dodržuje všechny ty známé jednoty Aristotelovi, že? Zmíněné v Aristotelově poetice. Totiž jednotu času, jednotu prostoru a jednotu děje. Jenže, ta hra je, a já nesnáším ten výraz, ale je nadčasová. Jo, tam nejsou žádné kulisy, je tam jenom venkovská cesta a strom a dva tuláci. Takováhle scéna se mohla odehrát před tisíce lety a stejně tak se může odehrát za tisíc let. A taky se může odehrát kdekoliv ve světě. Jo, už protože Vladimír je evidentně ruské jméno, laky anglické, estragon asi francouzské, to po co zní italsky nebo španělsky. No a takže co se děje? Ta hra dodržuje jednotu času, ale odehrává se v bezčasí. Dodržuje jednotu prostoru, ale odehrává se v prázdnu a dodržuje jednotu děje. Až na to, že nemá žádný děj. Tady jeden pan profesor jménem Nick Mount má přednášku o Becketovi, ze které budu taky čerpat tady v té poslední části videa. Můžete si to pustit, protože on přece jenom je zkušenější než já a hezky vypráví. Tak Nick Mount, on upozorňuje na zvláštnost ve vztahu diváka k postavám dramat. V případě komedii jsme jim nadřazeni a smějeme si jejich hlouposti a pošetilosti a baví nás, jak třeba Harpagon je lakomí a hloupí, a těší nás, že my jsme lepší než ty postavy z těch komedí. baví nás, jak třeba ve Večeru Tří Královém od Shakespearea, že Viola poníží toho zlého správce. No a u tragédií tam je to trošku komplikovanější, protože hrdinové jsou obvykle nadřazení nám. Jsou to králové, no knížata, šlechticové. Vezměte si Hamleta, prince, Otela, šlechtice, Richarda III. krále, nebo třeba krále Oidipa, aby jsme zašli úplně daleko, až do antiky. Jo, a zároveň my vždycky víme něco, co oni nevědí. A tragédie většinou vyplyne z jejich neznalosti situace. Takže my víme, že Oidipus neumyslně zabil vlastního otce. My víme, že Desdemona nebyla nevěrná Otelovi. Ale my přesto sledujeme bezmocně, jak se ti hrdinové těch tragédií dopouští těch tragických chyb a umylů, Jenom na základě té neznalosti. Takže opět, tady ta nadřazenost jde oběma směry. Oni jsou nadřazeni nám, jako publiku, a zároveň my víme víc než vědí oni. Jenže v případě Godota, což je drama, které autor označil za tragikomedii, tak neplatí ani jedno. My nevíme o těch postavách vlastně nic. A nejsme jim ani nějak nadřazeni. Nezapomeňte, že podle Kamise my jsme při nejlepším absurdní lidé. Totiž při nejlepším jsme lidé, kteří se vzdali naděje na to, že život má nějaký smysl. A tohle si možná ze všech postav uvědomuje především právě laky v čekání na Godota. Jo? No ale pokud nejsme absurdní lidé, tak žijeme s nějakou nadějí. Na věčný život, na to, že náš život má smysl třeba v tom, že zanecháme tedy po sobě děti a, a tak dál. Ale tím ložeme sami sobě. Jo? A stejně tak lžou sami sobě i Didi a Gogo. A stejně jako oni, tak i my si nejspíš uvědomujeme, že ty útěchy, které sami sobě říkáme, kterými se snažíme dát smysl nějaké existenci, takže jsou to lži, akorát si to odmítáme přiznat. Tady je možná odpověď na otázku, proč tu hru nepřijalo vzdělané publikum, ale přijali je vězni. A taky odpověď na otázku, proč nejhranější drama 20. století nemá žádný děj. Takže tak, uh, už mluvím 25 minut. Je zraky, tak to musíme hnout do závěru. Takže klasicky, jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte, komentujte, případně nás můžete podpořit na Patreonu. Příště bude Zločin a trest. Což je kniha, kterou si sice asi na 100% skoro nikdo nevezme k maturitě, ale za to je to asi nejvlivnější kniha v současnosti. Pořád někdo cituje a je děsná mouda to číst a rozebírat, tak k ní taky řeknu svoje. A samozřejmě i k Dostojevského díle. Celkově to zdar.